Podívej bábovku. Tuto? Jo, chlapečka. Jo, žumačka. Zamáčkej. Veliký písek. A super. A zabouchej ho. Víčku, usilíme se. Povedeš a pobaví. Si pojedeš. Je. No ty brdo, to se ti povedlo na to, že to mělo vypadat takhle. No, tak. Udělej na mě ještě kuk. Ukaž mi očička. No a na druhou. Oči také vlásky. Tak, můžeš? Jo, škoda.